Takže nazdar, vítám vás všichni, co koukáte na moje videa. Hele, našel jsem tady kousíček za Holešovem, nevím, jak se to jmenuje, tady ta vesnička, budu se potom podívat ještě jednou. Takový krásný místo s takovou sympatickou chalupkou, kde, jo, tam je vzadu, tady s tím krásným potokem a s krásným nějakým tyhle jezírkem. Vypadá to tady úplně fantasticky teda. Tak vám to ukážu aspoň z té čelní kamery. A byl jsem tady akorát odvážet nějaký papíry pro zákazníka, tak jsem si chtěl nafotit mikru, takže bych vás seznámil s další mikrou v rodině. Jedná se teda už konečně o silnější verzi 1.3, taky 16 ventil. Je to mikra z roku 98. Každopádně technickou má krásný zimačky, má zaplacenou ekodaň. Tu mikru jsem sehnal za úplně směšný peníze, což je 8000. Za 8000 dneska pro boha jsou i dražší mobilní telefony. A co mi na tajto malým Nissanu lákalo, je asi ten motor. No. Hele, ten motor je naprosto šílená věc, jako u takhle lehkého auta, váhově dost pod tunu. To tady s tím malým 16 ventilem docela jako fakt jako švihá, no. Já nevím, co bych to měl povědět, to si musí každý zkusit sám. Já vím, že prostě on si každý myslí dneska, kdo tady ty auta vůbec nezná, že to jsou nějaký čupky, že to prostě vůbec nejede. Uši, ale to jede jak svině, ty vole, to prostě, to vytočíte k 7000 a to auto je úplně jako bezkonkurenční prostě. Já neznám takový malý auto s takovou váhou, s takovým směšným obsahem, jako pokud to jako není nějaký 100-koněvý GTIčko, jako nějaký Daihatsu Charade nebo tak něco. Ale prostě tady ten malý žebrák, to je superkára, naprosto šílená. Má to servo, to je důležitý. A co s tím budu dělat? No, spousta z vás mi tam píše, kdy už se konečně vyjede s tou mikrou, s tou odírky. Bohužel s tou se asi už nevyjede, no, protože všechno se bude skládat, veškerý pajšel a všechno se bude skládat semka do tady toho frajera černýho. Tady ten černý frajer má špatný akorát zadky prahu a jinak je naprosto topovej. Spojka dobrá, prostě kváty tam jdou, nic tam nevyskakuje a fakt jako je pěkná i ta karoserie. A já vlastně, co mám tu mikru odírky, tím toho zdravím, tak ta mikra má dokonce ještě i šíbr, což jako pro závodní účely absolutně nechci. A tato mikra nemá co? Nemá šíbr. Hlavně to má fakt to servo, což je pro mě asi dobrý, protože na ty slalomové zkoušky bych to servo fakt jakože uvítal. Ukážu vám takhle ten interiér, je tady teda sice Braigl, ale aspoň z té pozice čelní kamery. A toto má, držte se, to má dokonce klimatizaci ještě. Originál Philips Autoradio, sedačky se vyhážou, to je jasný, všecku máme. Sedáky máme, pásy máme, rámu děláme a vykucháme to a bude to krásný malý prcek na amatérský rally závody. A kdo by náhodou věděl, kde se nacházím, nebo kde to teďka prostě točím, já to tady fakt neznám, tak mi to napište hnedka do komentů. Ale vypadá to tady pěkně, jako projel jsem tady s tím pěkně. Mám tam sice teďka 14 palcový pneumatiky a na těch 14 to teda nějak extra moc jako nejede, ale o ten palec míň, co mám ty krásný prolisy na těch slikách, to pojede úplně fantasticky. Hele, ještě bych chtěl zmínit jednu věc, protože jsem na to úplně zapomněl. Já jsem teďka trochu nachcípaný, jak se omlouvám za to, že mluvím tak jako takým hrubým hlasem. Chtěl bych ještě zmínit jednu věc. Hele, teďka jsem na Facebooku zaregistroval stránku fanouškovskou, takže pro ty z vás, který máte tady ty K11, pouze pro vás, nechci tam mít žádných 1000 lidí, pouze pro vás je stránka Nissan Micra K11 Klub Česká republika. Takže tam určitě dávajte ty své mazlíčky a můžeme si tam vyměňovat nějaké zkušenosti. Co jsem hledal na Faceu, tak je tam všechno v polštině a různý takový rakouský weby a tak, to mě vůbec nezajímá. Prostě uděláme si nějaký svůj a proto je tady ten klub. Takže to budete chtít, Nissan Micra K11 Klub ČR. Zdá se mi, že jsem to nějak pojmenoval. A Centrál na dálku ještě to má. To je kára, hoši. Jo, tak děkuju za sledování a nevím, co bych měl točit.
hodím tady jednoho cvrka a letím zpátky domů. Mějte se, zdarec.